Strašidelní upíří netopíři. Juhu, už je tma. Najdeme si bezpečné místo na noc. Máš pravdu, je už pozdě. Pojďme si hledat nějaký útryt. Rudy, víš, kde teď právě jsme? Myslím si, že už jsme v Rumunsku. My jsme v Rumunsku? Necítím se tu moc dobře. Proč to říkáš? Znáš upíří netopíry, pijí krev jiných zvířat a žijí tady v těch lesích. Upíří netopíři, to je hrozivé. Hele, upíří netopíři neexistují. To ne, existují, vypadají děsivě. Hej! Počkejte! Upíří netopíři? Jo, brácho, to zní fakt hrozivě. Co je upíří netopír? Rána musíme brzy vstávat. Dobře se všichni vyspínkejte. I tobě dobrou noc, Juhu. Dobrou noc vám všem. Chce se mi spát. Ach, to byl tak dlouhý a únavný den. Upíří netopíři pijí krev jiných zvířat a žijí tady v lesích. O čem to mluvíš? Upíří netopíři neexistují. Rudy, buď sticha a jdi spát. Všichni se tu snažíme vyspat. Tak jo, promiň, už budu spát. Hele, musíme vymyslet způsob, jak tomu Juhu ukrást pytlík se zeleným semínkem. Já nevím. Mám naprosto geniální nápad. A jaký, brácho? Přestrojíme se za upíří netopíry. Páni? To je určitě vyděsí. Budou si myslet, že po nich jdou tři upíři. Když spanikaří, ukradneme jim ten pytlík raz dva. Páni, to je skvělý nápad. Brácho, a jak vypadá takový netopír? Nevím, jak vypadá. A vy víte, jak vypadá netopír upír? A jak bych to měl vědět? Nemůžu spát, mám hroznou žízeň. Potřebuju vodu. Mám děsnou žízeň. A dost. Dojdu se napít. V noci je to tu ještě strašidelnější. Měl bych se napít a rychle se vrátit. Kdo je tam? Pomozte mi! Slyšeli jste to? Něco jsem slyšel. Já neslyšel nic. Sbíral jsem listí. Brácho, bude to stačit? Ne, to nestačí. Aby jsme vypadali jako upíří netopíři, potřebujeme víc listí. Tak jo, brácho. Lemi. A co se děje? Jdou po mně upíří netopíři. Upíři co?
No ty upíří, netopíři! Ale no tak, Rudy, vždyť ani nevěříš, že existují. Už mě nebuď ani spát, ano? Je to pravda, viděl jsem je v lese. Ale možná jen čustilo listí ve větru. Možná to nic není. Zapomněl jsem se napít, mám velkou žízeň. Poprosím Lemmyho, aby šel se mnou. Lemmy? Juhu? Co budu dělat? Pamí se upíru bála. Už vím, poprosím Čivu. Čivu, půjdeš se se mnou napít? To je tak dobré jídlo. Mňam. Co teď? Čivu neumí být potichu ani ve spánku. Ach, mám strašnou žízeň. Ať vypadá ten netopír jakkoliv, určitě se vyděsí, až nás uvidí. Tak jo, brácho. Vyzkoušíme, jak to vypadá. Myslíte, že vypadám děsivě? Vypadáš děsivě? Tak jo, nasaďte si masky, zatímco já dojdu pro vodu. Zůstaňte tady. Tak jo, brácho. Nic nevidím. Co je to? Vážně, to jsou netopíři. Pomoc! Co to dělá? Pomoc! Ne! Ne, jde za mnou! Příšera, parto! Pomoc! Co to bylo? Je tu někdo? Haló? Jen se ukáž. Kdo to byl? Jde po mně, pomoc! Vstávejte! To jsem se vyspal. Podívejte! No jo. Dal nás všechny dokola, aby mohl spát uprostřed. Rudy! Rudy! Hej, Rudy! Upíří netopíři! Rudy, asi jsi měl špatný sen o netopírech. Ne, já ho opravdu viděl. Upíří příšeru, fakt! Upíří příšeru nebo netopíra upíra. Říkám vám pravdu. Včera jsem viděl příšeru. Byla pokrytá listím a vydávala hrozný zvuky jako ho, hů, půjde po nás. Rudy, neboj se, sluníčko už pěkně svítí. Ach, ale fakt tam byla příšera. Počkejte. Podívejte, jak vypadám? Brácho, vypadáš fakt děsivě. Já nic nevidím. Tá, nekňourej furt. Hele, tamhle jsou. Teď máme šanci. Připravte se na moje znamení. To je zvláštní. Bylo to včera určitě tady. Brácho, já fakt nic nevidím. Moc jsem se včera nevyspal. To je upíří příšera! Ten se vyděsil. Jen tak dál, surikaty. Juhu, kamarádi, už zase jsem to viděl. Rudy, co se stalo? Ta příšera, ta, kterou jsem včera viděl, je zase v lese. To ne. Kde je? Přímo tam! Rudy! A
To jsou upíří netopíři. Ne, Rudy měl pravdu. Asi se nás fakt bojí. Rychle, musíme odsud zmizet. Jdeme. Fakt uvěřili, že jsme netopíři. Strašpytlové. Počurali se strachy. Vyšlo to. Pojďme najít ten pytlík. Jdeme. Hej, Surika, ty, co to visí z toho stromu? To nevím, ale vypadají hrozivě. Brácho, možná to jsou. To snad ne. To bylo ofous, teda to byl strašidelný les. Rudy, promiň, že jsem ti nevěřila o těch příšerách. Určitě to jsou ti netopíři, které jsi včera viděl. Jistý si nejsem, možná to jsou jiní. Aspoň jsme těm děsivým netopírům utekli celý. Ano, tak pojďme hledat zelené semínko. Pro Bambule TV české znění připravila DV Agentura v roce 2019. Vítej v kouzelném světě Lumilavs. Nazbírej všechna roztomilá zvířátka a koukni na ten kouzelný svítící domeček s jednorožcem. Otoč kouzelným klíčem a rozsvič oblohu. Nová kolekce zvířátek na tebe čeká v Bambule a Sparkies. Další mazlíčky najdeš na Bambule TV. Zelené semínko v jezeře. Asi v jezeře. Přesně tak. Podívej na to světlo z jezera. Určitě je ve vodě. Úžasné. Jezero svítí jako smaragd. Zelené semínko je tam. To je krása. Jo, jubí. A jak ho dostaneme ven z té vody? Jednoduše. Skočíme tam a vyndáme ho. Snadné. Co? Na co čekáte? Voda je teploučka. Slyšeli jste jí. Pojďme hledat zelené semínko. Juhu! Já vodu nemám rád. Co je pod vodou? Nic. Aha, mám nápad. Parto, sledujte mě. A, kamarádi, chytejte. S tím můžeš dýchat pod vodou. Hledání semínka bude snažší. Co? Kam se všichni poděli? Letěli tímhle směrem. Možná, že už našli to semínko. To je sranda. Semínko!
Co to je? To je zvláštní. Co to může být? Je to asi šnorchel. Je s ním sranda. Surikaty vydávají vtipné zvuky. Zkuste to. Tak jo. A teď já. To se mi líbí. To je sranda. Co se děje? Co to děláte? Vypadáte, jako byste nemohli dýchat. Čivu, už to nezvládneme. Nemůžeme dýchat. Tak jo, doplavu pro semínko. Jděte napřed, budu rychlá. Díře, Čivu, prosím, buď opatrná. Rychle, rychle. Ach, to bylo vážně vyslující. Je skvělé, že umí Čivu dobře plavat. Můžeme si odpočinout, než Čivu přinese to semínko. Jsem unavený. Jo, odpočineme si chvilku. Dobrý nápad. My nejdeme pro to semínko? Jdeme. Stačí, když počkáme tady, až se Čivu vynoří, a pak jí to semínko šlohnem. Ha, ty jsi genius, brácho. Jsi nejlepší, brácho. Páni, je tu další semínko. Semínek. Co tu jde? Vypadají stejně. Které je to pravé semínko? Tohle? Mně je to jedno. Vyndám ta semínka radši všechna. Brácho, hele, tamhle, zelené semínko. Naše semínko. Hej, vrať to sem. Dělej, naval to sem. No proto, ty zloději. Konečně máme semínko. A tohle taky, co? A co to je? Hele, teď máme dvě. Hurá, hurá, hurá. Jsme bohatí. Kvůli těm semínkům se loď potápí. Brácho, musíme je vyhodit. Co s nimi budeme dělat? Tak jo. To by mělo stačit. To bylo opous. Zelené semínko! Ale podívej, je jich tu tolik. Hmm.
poslední. Další zelené semínko. Páni. Jejich no teda. Jejich tolik. Čivu! Tohle je poslední. Ty máš další? Ano. Proč jich je tolik? Kdo ví? Vraťme se do Utopie. Moje semínko. Vždyť jich máme tolik, že nám chybět nebude. Ale počkat, kameny vypadají jako zelená semínka. A ten, který vzal ten ledňáček? No, každopádně, ledňáčci rozhodně nejedí kameny. Juhu, musíme to semínko získat zpátky. To ne, Rudy, letí přes jezero. Čivu, jdi pro něj. Tak jo, nech to na mě. Páni! Čivu, trochu rychleji! Tak jo! Ještě víc! Hej, to je moje, vrať mi to! Snadné. Tak, nakonec nejsi k ničemu. Jupi! Hurá! Jdeme hledat další semínko. Hej, kam půjdou tentokrát? No to je jedno, hlavně je musíme sledovat. Rychle, jdeme. Pro Bambule TV české znění připravila DV Agentura v roce 2019.